Dobrou. Pojď. Ujemčí. Fuj. Kdybych to deknul, kdybych se podle. Šefe, to je, vole, dezinfekce. To jsem měl Pepe, jak vypadá, jak bylo normálně čepečky při Skype. Vypadá, jak bříše. Jak bříše. Gesundheil. Ja, na klar, Gesundheil. Guten Spaß, ja! Ja, Oberreichsminister. No ale... To je rozumí. Se hodně vyrůst, vole. Fuj, to je jako extrajtej, pretej, volej. A on úplně tanutý. Počítám ti drobný. Mějte si Napiš si svoji práci do budoucna. ne, se nepůjde. Já za to nemám korunu a nepůjde ani korunu. Hej, tak to ty kokota. Nebudu to být, vole. Gesundheil. Ty kokota, vole. Čurák, on ti povolí panu boku. No ne. To by se mu líbilo, vole. Říká, vole, ještě 3krát. 4krát. Prodávaná, vole, za peníze, to je jedno. To je jedno, vole. Klidně slepý, veď? Nezvonil někdo?